Zdravíme všichni na našem kanálu Makeup Group. Jmenuji se Elena Basaráb a jsem kosmetička a vizažistka s dlouholetou praxe od roku 2004. Jsem také zakladatelkou školy líčení v Praze Makeup Group a školím vizažisty už přes 10 let. Dnešní video bude věnovaná aplikace krému na oční okolí a krému na obličej a dekolt. Předchozí video byly věnované odličení, aplikace masky, hloubkovému čištění pleti, a proto já už mám pleť připravenou. A ohledně předchozích kroků v správném pořadě péče o pleť můžete dozvědět v našich videích. Odkazy najdete v popisku dole. Zpravidla krémy na oční okolí nebo krémy na obličeji se aplikují na vyčištěné obličej, buď to po povrchovém očištění pleti, které zahrnuje do sebe dva kroky, odličení nebo umytí obličeje pomocí speciálních produktů, například daily cleanseru a tonizace. Nebo pokud je to generální uklid, jak tomu říkám, pleti, které zahrňuje do sebe víc kroků, umytí, tonizace, scrub nebo peeling, masku, tak ten krém nebo jak na oční okolí, tak i na obličej se aplikuje po všem tím kroku, který jsem zmínila předtím. Každopádně budeme mít vyčištěnou pleť a začínáme vždycky oblasti kolem očí. Proto používáme speciální produkty na tuhletu část obličeje. Proč nemůžeme aplikovat na oblast kolem očí krém na obličeji? Protože on má jiný obsah, má jiný prostě molekuly a jinak působí na tu pleť. Pokožka kolem očí citlivější, nemá v sobě takovou vrstvu tuku, jak máme na obličeji, a proto propouští všechno, co budeme aplikovat na oblast kolem očí, prostě na to oko. Proto existují speciální prostředky, speciální produkty, výhradně určené na oblast kolem očí. Já budu používat eye serum, peptidní eye serum, který má konzistence krému, ale pak v průběhu té aplikace převrátí v takový lehký sérum. Vezmeme na ten náš prsteníček malé množství produktu. Rozetřeme ho mezi prsty. A začneme aplikovat podle masážních linií. Kde jsou ty linie, dozvědete v našem prvním videu. A jemně budou tak kroužit po oblasti kolem očí. Můžeme udělat jemně nějakou takovou lehkou masáž. A trošku přitlačit takovým po bodech. Dělat takovou lehkou masáž. Ten sérum už se vstřebává a už tak neklouže. Tím pádem už začíná působit. Tu oblast nechám, aby ten krém nebo sérum zapracoval už samostatně bez mých vlivů. Dál pokračujeme aplikace krému. Krém pro denní použití nebo pro večerní použití nebo noční použití měl by být zvlášť, nebo to může být univerzální krém vyšší třídy, takzvané prostě nemůže být to z obyčejného obchodu nebo z drogerie. To kvůli obsahu. Univerzální krémy mass market nejsou funkční, dozvědět to pak v dalších videích, budu o tom mluvit víc. Teď momentálně se připravuju na večerní proceduru, proto mám night treatment, to je takový noční balzám. Mám podobné balení jak u masky,
které jsem ukazovala vám v předchozím dílu péče o pleť. Připomínám, že vždycky zachováme tu membránu, to víčko uvnitř, aby dovnitř produktu nedostávaly se vzduchem žádné bakterie. A stejně jak s maskou používám speciální kosmetickou špachtle. Naberu malé množství produktu. Na obličej potřebujete půlku toho, co jsem vzala. Já vždycky nabírám toho produktu trošku víc, protože pokračuju dekoltem a krkem. Rozetřu krém mezi prsty a poťupkám prostě, jak tomu říkám, strategické body na začátku. Už na prstech se nezůstalo skoro nic, jenom prostě malé množství. A začínám roznášet ten produkt takovým poťupkováním. Žádné prostě takové klouzání po povrchu. Začínáme dělat takové cvičení. Taky podle masážních linií. Od středu obličeje. Tady můžeme trošku projet. Tady je prostě ta chrupavka. Proč doporučím takovou aplikaci krému? Protože tím pádem se vstřebává o mnohem líp. Není to rozmazování, jak tomu říkám, masla na chleba. Ta pokožka bude víc vděčná a ještě zároveň takové pohyby vám umožní prostě dostat ten produkt víc do hloubky. Trošku jsem vzala toho produktu víc. A s zůstatkama projedu ten krk a dekolt. Třeba pokud by to bylo víc otevřené, já bych ještě tady to trošku pokloužila po dekoltu. Krémy aplikujeme vždycky před spánkem za 2 hodiny. A ráno před líčením doporučím aplikovat krém za minimálně za 30-20 minut do aplikace make-upu. Pokud to video bylo pro vás užitečné, dejte tomu video like a sdělte to s kamarády a kamarádky a sledujte náš kanál. Ráda byla s vámi se podělit o své zkušenosti péče o pleť. Pokud toto video bylo pro vás užitečné, dejte tomu video like, sdílte s kamarády a kamarádky. V případě zájmu o osobní péče o pleť doma na míru, napište mě do e-mailu a ráda vám pomůžu s tím. Sledujte náš kanál a budu se těšit na příště. Ahoj!